Zatím nemám pocit, že by si tohleto uvědomovali, protože vlastně na té americké politické scéně převládá dojem, že oni hrají o své dominantní postavení hegemona. Podle mě už ho prohráli, na rovinu řečeno teda, jo. Ale oni si to pořád myslí. Já mám docela hrůzu z toho, co jsou schopni všechno vymyslet, aby si tu pozici udrželi. Já ani nevím, jestli mám říkat takovou tu celosvětovou statistiku, že velmi často hegemon válčí o své postavení. To jsem tady polikal teďka už 10 minut, když vás poslouchám. Většině příkladů to tak je. Není to pravidlo, samozřejmě, jako, že by to muselo být vždycky, ale bohužel je to jako docela pravděpodobná varianta. On samozřejmě nakonec prohraje, ale za jaký ztráty, za jaký oběti lidských životů, že? To prostě není varianta, asi kterou bychom preferovali. V tuhle chvíli určitě Spojené státy vyvíjejí tlak na svoje spojence, já říkám vazaly, aby následovali jejich politiku. Evropská unie to velmi silně dělá a tím se absolutně sebedestruktuje, ale absolutně. To vidíme na Německu, tady mu se úplně rozpadají jeho základy prostě ekonomický. To vidíme v přímém přenosu téměř. A druhá věc je, ze který já mám obavy taky, Spojené státy rádi vytváří chaos. Ta strategie vyvolávání chaosu, to je od 90. let, právě otázka Blízkého východu. Já nově říkám západní Asie, protože Blízký východ je koloniální termín, tak to nechci moc říkat. Takže říkám západní Asie. Dobře. A vyvolávání chaosu. Jo, vyvolávání chaosu a taková ta snaha poštvat ty jednotlivý prostě země proti sobě, prostě rozdělat panuj. Jo.